Takže teď bych chtěl představit pana profesora Jiřího Mikiše, který nám řekne něco o marketingu. Pan profesor Mikiš je Stařec. Ne. V podstatě dojenem českého marketingu a od roku 1993 společně s paní docentkou Vysekalovou v podstatě neustále přesvědčují a předkládají argumenty o tom, proč v marketingu jako marketingová značka je Czechia daleko lepší v zahraničí než The Czech Republic. Tak prosím. Já děkuji za úvod. Já, vážení přátelé, jsem na akademické půdě teprve asi 14 let, předtím jsem 40 let pracoval v komunikačním průmyslu, to znamená v reklamních agenturách, jak českých, tak jsem taky vedl tady pobočku jedné americké agentury. A my jsme se vždycky jsme dostávali úkol od těch zadavatelů, aby jsme vytvořili značku. Tady paní ředitelka mluvila o country brandu. I země jsou svým způsobem v tom světě biznisu značkou. Já si pamatuju, jak jsem zaváděl Coca-Colu, žádný problém. Camel, žádný problém. Gillette, žádný problém. Byly to známé značky, ale pak jsme tu měli Opla. A přišli pánové z General Motors Ameriky a řekli, hele, George, my jsme na 13. místě ve znalosti značky. Nás vůbec nebude zajímat, kolik těch Oplů v Česku nebo v České republice tehdy prodáme. Nás zajímá, aby jsme se dostali mezi top 5 značek. Kolik na to budeš potřebovat? Tak jsem řekl nějakou sumu a dneska bych řekl asi 3x větší. A do roka jsme dostali to Opla mezi 3 nejznámější značky. Před náma byla jen Škoda a Volkswagen. A tak je to i s republikama. My se musíme dostat do té světové veřejnosti. Musíme vybudovat to, co tady jsme říkali jako značku. My spíše mluvíme o brandech. Takže já se pokusím tímto, jo, takhle. A tímhle tím, aha. Tak já bych řekl, že ty marketingové, trošku teoretice na týko nezabije, jsou veškeré relevantní komunikace s trhem. My musíme s tím trhem, s těma lidma prostě komunikovat. Komerční komunikace, propagace, to je reklama, přímý marketing, podpora prodeje, vztahy s veřejností, nová média, sponsoring, placená komunikace, to všechno se musí používat i pokud se jedná o státní propagaci. Cílem marketingu komunikace je prosazení značky na trhu. Značka a brand. Značka je obchodní jméno, název, logo, typografie, barevnost, claim, slogan. O tom se tu mluvíme, o ty Czechy. Jenže my v tom biznisu jdeme spíše po brandech. A to je sice představa značky v myslích spotřebitelů. Víme, co si o nás ty zahraniční účastníci nebo ty politici, co si vůbec myslí. Já, když se ptám, tak ty moji kolegové vždycky říkají, hele, Čekoslovákia, to byl brand. To byla značka. Czech Republic, what's that? Nevíme většinou. Zkrácený název Česko je vizuálně přesvědčivější a dlouhodobě marketingovně efektnější než oficiální. Jen počítejte se mnou. Česká republika, včetně té mezery, je 15 slov. Česko 5. Czech Republic versus Czechia je 14:7. No tak to snad pochopí dítě v základní škole, co je lepší v tom světě, který se zrychluje, který se zkracuje. Proč na to nejdeme v tom biznisu, v tom cestovním ruchu mi opravdu zůstává záhadou, historie. Ten corporate identity Československé socialistické republiky byl propracován, bezvadně propracován a hodně používán zahraničním obchodem a cestovním ruchem. To málo kdo ví. Čekoslovákia tehdy měla logo CS lipovým listem uprostřed. Měli jsme s tím ohromný úspěch. Made in Čekoslovákia, no to je dneska pořád, naši politici se baví se Slovákama, že by to snad jsme mohli použít na těch světových trzích znova, což je teda nonsens. Měli jsme v turismu, jsme měli slogan Come and see. Po sametu převzat New Yorkem a Japonskem. My jsme si ani nedokázali
uchránit, zaregistrovat tento slogan, který byl velice přesvědčivý, a místo toho máme Lento Stories, která země nemá stories. Zkrácí název Čechia byl po rozdělení federace krátce používán v našem zahraničním obchodě a cestovním ruchu. Přátelé, byly dokonce vytisknuty tisíce prospektů a tak dále. Pak jeden diplomatický nějaký zástupce z Washingtonu řekl, že to připomíná Čeky a Čečnu, a pak se k tomu přidal ještě další význačný činitel a bylo vymalováno. Zkrácený název Čekia jsme konzultovali s americkou marketingovou asociací. Odpověď byla, George, my vám budeme říkat tak, jak vy budete chtít, a jestli nejste marketingově slepí, tak si spočítejte písmena. Současně jsme se zeptali na Institute of Practitioners in Advertising, což je něco jako tady v Česku asociace komunikačních agentur. Dále jsem představil ten problém na Světový kongresu zadavatelů reklamy World Federation of Advertisers a Evropské asociaci komunikačních agentur, která sídlí v Bruselu, kde jsem 7 let nějak zastupoval tu východní Evropu. A všichni na mě koukali a říkali, pro boha, vy přece nejste kluci z Balkánu někde, jako. Vždyť jako vy jste rozumní lidi a my vás vždycky jsme si vážili, co jste dokázali ve sportu a tak dále. Jak dál? Velice jednoduše. Připravit materiál jednotného vizuálního stylu. Mezi námi ten vizuální styl v podstatě potřebuje cestovní ruch, jako. Ten je za to zodpovědný, za tu propagaci cestovního ruchu. Myslím si, že ostatní, jako ministerstva kultury a nějaký další, to není tak důležitý. Ministerstvo školství a sportu, Český olympijský výbor, Unie sportu prosadí používání zkráceného názvu na drezech reprezentantů a ve sportovních televizních pořadech. K této věci taky bych řekl, tady to už bylo řečeno, že my musíme začít ne od Čekie, my musíme začít od Česka. Pro boha, podívejte se na jakýkoliv nějaký přenosy z olympiády, z mistrovství světa, tak buď tam je Suomi, nebo je tam Finland, buď je tam Deutschland, nebo je tam Germany. To záleží na tom, co si jako myslí. Ale abychom používali ve Finsku, ve Švédsku, Czech Republic, kde existuje zkrácený název, je přátelé svým způsobem zločin. Ministerstvo průmyslu a obchodu bude používat Made in Czechy. Já si myslím, že to je přirozený. Předevčírem jsme předali na ministerstvu průmyslu a obchodu obsáhlou diplomovou práci, která se opírá o výzkum ve Spojených státech amerických, stejně jako u nás. A myslím si, že nic nebrání tomu, aby ministerstvo průmyslu a obchodu začalo Made in Czechia používat. Po sportu je možno, to už se řekl, v prvé části upřednostnit Česko, podobně jako to dělají jiné státy. Já si myslím, že pan doktor Jansta s ním bude souhlasit. Děkuji vám za pozornost a že jste po mně neházeli šutry. Díky.